Základní pokus Petr Stanislav Stan VD Plzeň, běží čas. Čas běží, Milan Bombár, Masku.
70 kg nám zůstává, protože se tam vybírala Sokol Jižní Slavy s ním a připraví se Jiří Pastler. Dobrý, 70 kg naposledy pro Jaromíra Jilka. Na 73 se připraví Josef Vybíral.
76 kg račinku pro třetí pokus Josefa Libírala. Masler zvýšil svůj třetí pokus na 80 kg. Činka je upravená, Josef Libíral 76 kg. Pokus platný, třetí pokus
my necháme 80 kg pro třetí pokus Jiřího Maslera, zde je Sokolovská Ostrava. Připraví se Kusák. Čím?
Čínka upravená, běží čas, 93 km, Pavel Vačka. Zdeněk Husák, nástup.
110 vám zůstává pro základní pokus. Ladislava, jestli jste je Sokolů na stále stává? Činka je upravená, většiné čas, tady stále Thank you.
Menota. Yeah.
106 kilo, 105 kilo. No.